Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze série Little Inferno. Přišli nám nějaký balíčky. A dopis. Zprávu počasí. Přepověď říká... Piu, kouř se... Ježišmarja. bude kouřovo. Bude kouřovo. S trochou hustého... Ghak. Nasal. Takže budeme mít rýmu. Máme nasal discharge. Komínový kouř a oblaka kouře. Kam až oko dohlédne. Hlásí se vám z balónu nad kouřem. Over the city. On to možná říká, jako co tam je. Ale jakože ten to rušení, že jo, z toho balónu. Díky tomu to neslyšíme, no. Vaše rosnička. Akorát teda nevím, proč je tam zvuk helikoptéry, když je v balónu, no. Ale tak to je detail asi. Co ten lístek, drag me, to můžeme zapálit asi, že jo. Máme prachy z toho, 11 prachů. Máme vajíčka, ale tam byl nějaký. To asi taky můžeme zapálit. Tam byl nějaký. Co tady máme za ty komba? Generace. Kombo generace nám chybí. Mám taky pocit, že když jsem to kdysi hrál, tak jsem na tom skysl taky neuvěřitelně. Že nevím, co to bylo. Generace. Nevím, jdeme dál. Deadly fish, smrtelná, nebo smrtící ryba. No tak to je tohle určitě. A jedna věc. A možná sushi. Sushi je z ryb syrovejch, že jo? A tohle to je slevněný a vypadá to zrovna nemoc vábně, tak to by mohlo být ono. Takže, a k čemu mám ty vajíčka? Tady požární hlásič. To mám jenom jako asi, že jsem to měl... Jo, ono prší. Nerozbije se. Tak nic, no. Už to dojelo, ještě to nedojelo. Rybu tam musíme dát, ale doufám, že ta ryba teda nepraskne hned, jak ji tam dáme. Tak, super, hele, sushi dáme. A asi nemusíme dávat úplně veškerý sushi. Tak, to by mělo být ono. Hej, bomba. Kombo. Deadly fish. Očička. Očička rybičky. A co já mám? Co je tohle? Ne, to je jako, to jsou komba. Já potřebuji tohle. Co to tam mám novýho? To je tohle. Co to je? Super Juicer 4000. Super Juicer 4000. Juice can hold item for healthy snacks. Co máme dál za komba? Wake up. Je k tomu vždycky něco napsáno? Není k tomu nic napsáno, že? Třeba jako nápověda nebo něco. Wake up. No, tak wake up může být víc věcí. Wake up může být hlavně... budík, že jo? Wake up může být budík. A wake up může být... Bej toaster. Ten si ráno dá, si člověk dává ráno, ne přece. K snídani toasty. Nebo to může být vajíčko. Nebo to může být co by to mohlo? Cereálie. Breakfast. Zkusíme ještě tady ten hlásič, protože to může být něco, co vás jako probudí, že jo? A co vás probudí? No probudí vás hlásič požáru, že, když hoří. To by mohlo být ono. Ale zkusíme prvé teda budík s hlásičem. Nep.
To není ono. A zkusíme budík s cereáliema. Já mám ke pocit, že si jsem tohle to už náhodou všechno jako neskoušel dávno v minulý epizodě. Akorát jsem se vůbec nepodíval, co jsem už zkoušel a ne, no. To víte co, to je těžký takhle se mnou. Postavíme budík, dáme cereálie. No nějaký kombo to asi je, ale není to wake up. Co je dál? Freaked out food combo. Tady už moc věcí jako nemám. Počkej, nebo já si můžu koupit nový katalog. Aha. 150, já musím něco... Uděláme nějaký ještě combo teda. Freaked out food combo. Freaked out food. It's coffee time. Co může být? Wake up. A generations. Toaster jsem neskoušel, co? Freaked out food, hele, to by mohlo být freaked out food tohlensto. Tohlensto vypadá taky jako freaked out food. Akorát já potřebuji prachy, já nemám prachy vůbec žádný. To jsem udělal trošku špatně, to jsem měl udělat jinak. Ale tady vajíčko. Tak. Potřebuji prachy. To spálíme, pak si to projdeme všechno řádně. Já, no vidíš, já už mám na ten katalog vlastně novej. Ne, ale já potřebuji freaked out food. Freaked out food byly teda ty cereálie. Počkej, ty mám? Nemám, co mi to jde? Toaster. To byly ty cereálie. Kafe? Kafe ne. Co ještě takový jako šílený jídlo, takový jako freaked. Ale ty párky jsem pálil, já jsem nepálil, ne? Párky. Mě zajímalo to označení těch označení toho rámečku. To spolu nějak musí souviset. Zlatý. A to je zlatý. Aha, já myslím, že zlatý je jídlo. No to není. Jaký to má význam, ty rámečky? Černý. Možná jako komba, že jsem to měl. Koupíme si novej ten. Možná jako, že jsem to měl v rámci komba už. Kdo ví, ať napoví. Akorát vám to je jedno, protože to je přetočený hodně dopředu tohle. Freaked out food. Toaster byl freaked out. Ryba je freaked out a ty cereály jsou tak nějak freaked out, ale ta ryba mi tam nesedí, teda bych pravdu řekl. Jop, to není ono. Klobásy tam dáme, kostky tam dáme. Potřebujeme spálit nové věci. Tak. To je pořádnej vohýnek aspoň. No, tak se mi to líbí. Tak. Meat Boy Imitation. Ježíš, obrovský pavouk, no fuj, telefon, plyšová hračka šéfa, zombie, Gameboy, no, otevřeli se mi nový, výborně, wooden block combo, arachny, tak to je jasný, zombie garden, to by mohlo být taky jasný, excellent. To by taky mohlo být jasný, tak co já jsem si všechno teďka koupil, abych to rovnou mohl spálit dohromady. Pavouka potřebuji spálit. Takže potřebuji nějakého pavouka, ještě tam bylo to egg. To spider combo. Bude možná to vajíčko pavoučí, ne? Tu. To je ono. Tu.
Tak, tak, tak. Uklidíme tady lehce. Víš, ten nechutný ten pavouk. Ježíš Maria! No, fuj, ještě, že se to povedlo, jsem myslel, že se to už nepovede. A... Dobře, dobře, ale máme dopis. No jasně, že to je ona. Who wants a sandwich? Me, cože? Co je sandwich? A víš, co ještě? Bazilion let. Před bazilion let. Kdy... Kdy biliony a triliony částic spewed into... Ježiš, to nebudu překládat asi ani. Sformovaly se galaxie, hvězdy, slunce se zapálily. A po bilionech let a bilionech mílích vytvořili tebe a mě a malou zeď přesně mezi námi. Slyším, jak škrábe na tu zeď. Zdá se být nemožné, ale stalo se to. Ježíš, to je semič, to bude asi nějaký žrádlo, ne? Sugar plums, ty sugar plums! Ty jsi trošku magor, sugar plums teda, abych pravdu řekl. Tak. Máme tam zombie garden tam je, takže potřebujeme něco se zahradou. Nebo jak se to jmenovalo? Zombie garden, tak potřebujeme něco se zahradou. Zombie guy, hele, tam byly ty blocks, ty potřebujeme taky. Zombie garden. Tam bude někde něco napsaný vždycky. Tady asi nic z tohohle, že by to bylo tady, seed packet, ty semena, anebo ještě tyhle ty to můžou být, ty bloky. Zombie garden, tady nic spojený se zahradou a zombíkama není, to musí být, tak to musí být v tom čtvrtým, ne? Asi. To asi ne. Máme plno, ale musíme tady ten telefon asi zapálit. Musíme udělat místo. Volené číslo neexistuje. Tak, on to nakoupíme ještě. Tak, a počkej, jak se to jmenuje? Wooden block combo. Jo, oni jsou tři, no tak to je jasný. To jsou všechny tři. Fr. Rfh. Rf. R. Ech. Rif. Rif. Rit. Nic nebudeme tady vymýšlet. Nebudeme nic zkoumat. Hele, můžu... Stačí, když tam dám vždycky jenom pár, nebo musím všechno? Ne, stačí pár, dobrý. Super, stačí pár, ale přidáme tam i ten zbytek, protože potřebujeme místo. Tak, hezky se zapal. Tak. Freaked out food, to mě teda trošku jako excellent. Tady máme nový vajíčko. K čemu bude ale to nový vajíčko? To bude to excellent, no, ale to bosse spálíme. Tak. Dělejte. Nemáme na to celý den. Tohle tam dohodíme taky. Protože proč ne? A to vajíčko, no jaký vajíčko k tomu by mohlo být? Tady máme tohle vajíčko. Mohlo by to být tohle vajíčko.
A nebo tady ještě nějaký vajíčko, ne? Tady ještě spider egg. To jsou všechno vajíčka. Měsíc to asi nebude. Tak, zombíka necháme zombíkem. Tady spálíme ještě... No počkej, to jsme možná nemuseli pálit, protože tady bude určitě na to nějaký kombo. Puzzling, Adventure Combo, World of Goo, Airplane, Underworld Meta, Pixel, Pixelated, Japanese, Prince, Ahoy, Haya, Rosie. Wow, to mi nic moc už neříká teda. Puzzling, Adventure Combo, World of Goo, Airplane Mode. Nebudeme čekat. Pavouku. Tak. Zkusíme tady tyhle ty vajíčka. To asi nebude ono. Je to ono. Super. Vždycky taková chvilka napětí, jako jestli to je ono nebo ne. Táhněte pryč. Jestli to je ono nebo ne, a nakonec to je ono, Zombie Garden, ty bláho. Puzzling Adventure. Emočkej, otevřeme další věci, tady se nám otevřely určitě v tom. Co je to len stop? Gentleman Adventure do Cardboard Sword. Gooball, hele Gooball, no jasně, World of Goo. World of Goo, tady máme Goo. Ale kde máme World of Goo, World of Goo. Clumpy robot, gaming tablet, to bude možná tohle, nebo tohle, tam byl ten pixelated pixel, nebo jak se to jmenovalo. Miss Hexopus. Některý jsou fakt takový docela jako náročný, tak. Wow, z něho padají. Zapálíme to už. Little Inferno just for me. Tak, ale přišel nám dopis od Chugger Plums. Píšu ti dopis a nemám delete tlačítko. Upadlo. Ale víš co miluji víc než všechno ostatní? Prázdné stránky. Můžou být naplněny čímkoliv. Magor, ta holka. Love Sugar Plums. Ale máme nějaký. Máme delete button. Tak ho hnedka spálíme. Co s ním, že? Hoří? Ale co z toho, jako? Mince, dobrý. Jsem čekal něco teda. Ach jo, nevím co. Tam máme plno, že jo? Jasně, já vím, že máme plno. Tak zombíka, já nechci pálit zombíka, protože to je součást komba nějakýho a já nevím jakýho. Je to ono? Jak to, že to není ono? Jak se to jmenuje? Pixel Pixelated. To musí být něco, to musí být tohle, to jsou Pixel Pixelated, ale Inferno Beta. Ale koupíme si dál věci. Nemáme prachy zase, ty bláho, nemáme zase prachy žádný vůbec. Twisty Fisty. Pff, co? Docházejí nám známky. Aky není dobrý, tady bude tak, zapálíme zombíka, nebo nezapálíme zombíka, nebo... World of Goo, co tam je tady ještě za ty achievementy? Brains, ahoj, haja. No Brains, to je zombí. Ahoj, je pirát, ahoja, je nějaký ninja, nebo něco takového. Takže Brains máme zombíka, to je jasný. Piráta máme tady.
A kde jako... Kde jako ninja? Tady je ninja. Ninja! Tak to jo. Gravity Boy Action Toy. Ale a tohle by mohlo být... ještě LOL Kitty mi chybí. Co je LOL Kitty? To je Kitty. Zkoušel jsem to s tímhle, nebo s tímhle. Tyhle dvě věci. Teď si nejsem jistý, jestli jsem to zkoušel. Co ten robot? Dělej. Nice. Dopis, zase od Sugar Plums. Nejsme sami, víš o tom? Město je plné lidí. Vím, že tam jsou. Vidím jejich komíny a cítím jejich kouř. Je tam více lidí, než umím spočítat. Chci je všechny navštívit a zeptat se jich na bilion otázek. Miliardu otázek. Odkud jsou? Odkud seš? Co jsi chtěl být? Jaká je tvoje nejoblíbenější vůně? Ale i když jsou všude, jsou tak daleko, like little burning galaxies, jako malé hořící galaxie. S malými kouřícími komíny na svých hlavách. Asi je mi z toho zima. Ale vždycky budu mít tebe. Sugar Plums. To je bomba. Tak, máme Little Inferno beta verzi. Koupíme si ninju asi. World of Goo, ty bláhu. Jo, počkej, já jsem idiot. Že jo. Bude možná poslední kombo dneska. Blablabla. Jo, tak to není ono. Já jsem se... World of Goo byl přece... Ten olej z toho, ne? Jo, já vím, že to musím koupit. A nebo... Ten juicer. Nevím. Každopádně... Wow, to bylo nechutný. Každopádně tohle bude pro tuhle epizodu všechno. Já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Little Inferno. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.